Viktorko, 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 Křištof, Viktorko, Viktorko. Třetí zápas typ Sport ligy má za sebou Viktorka Žižkov. Tentokrát se podařilo konečně vyhrát s Jabloncem. Viktorka vyhrála 2-1. Poprosím o krátké shrnutí trenéra Martina Pupita. Tak myslím si, že výsledek asi o něco lepší než v některých fázích utkání předvedená hra, ale vzhledem k tomu, že hráči absolvovali pondělí 10x1 km na poměrně náročný čas, to samé ve včerejším dopoledním tréninku, tak mě mužstvo po téhle stránce příjemně překvapilo a myslím si, že to je takový bonus a takový pozbuzení do té závěrečné části té nejhrubší zimní přípravy. Vy jste zmínil tu zimní přípravu, jak jste spokojený s přístupem kluků vůbec k těm dávkám, který právě si servírujete? Myslím, že tohleto mužstvo je dobře trénovatelný a myslím si, že se to zase na jaře projeví v těch utkáních, protože si myslím, že hráči pracují víc než profesionálně. A ještě takový poslední, takový veselější dotaz. Plzeň má svého Pavla Horváta. Co takhle Viktorka? Má někoho, kdo porušil životosprávu přes Vánoce, přišel těžší třeba, nebo něco takového? Tak samozřejmě jsme se vážili, nějaký mírný prohřešky tam ohledně váhy byly, ale nic zásadního. Tak děkujeme. Pro Žižkov TV Martin Mudr. Ježišov gól, jdeme na ně, dáme gól. Tak střídání kilojka Ježiškov odchází s osmičkou Michal Hůžbička. Ježišov gól, 17.